A ty se ptáš, co já? Jak by mělo být? Tvůj popr přede mnou a já chtěl odejít. Ne, vážně netrpí, jak sexu a verzí. Ne, nejsem impotent, jen se chci dívat na Chelsea. To je dobrý. To je dobrý. Co jsem ti lízal pekáč. A teď co najednou. Můj popr přede mnou. Buchta zavoňá. Pravej český pekáč. Ta vůně ho mizí. Zas nade mnou zvítězí. Serva Chelsea. A ty se ptáš, co já? Oči Marie. Vždycky ho vystrčíš, když hrajou fotbal z Anglie. A ty se ptáš, co já? To má na svědomí.